Zdravím se po delší době při videu, kde budu vyrábět nějakou uzeninu. A pro dnešek jsem si připravil obyčejné párky. Obyčejné párky ještě z dob, samozřejmě z doby minulé. Je to starý recept, takže suroviny velice kvalitní. Moje generace si, nebo i ta starší si určitě vzpomene, že těm obyčejným párkům jsme říkávali telecí. Dneska, když si půjdete koupit telecí párky, kouknete se na složení, tak tam bude napsaný telecí maso. Jestli to je pravda nebo není, samozřejmě to už je otázka druhá, protože neznám teda úplně přesně normy, ale lze prostě zaměňovat různý druh masa za jiný. A prostě výrobě může být stejný. Jako příklad můžu uvést třeba koňský salám. Jo, takže mělo by tam být koňský maso, ale opravdu dle norem lze koňské maso zaměnit za maso z hovězích hlav. A pořád to bude konina. Jo? Takže nevím, jak je to právě s těma telecíma párkama. To určitě by viděli nějací ti, kteří se tím zabývají jakoby profesionálně, takže tady nebudu nad tím polemizovat. Říkám to z toho důvodu, protože telecí maso je samozřejmě neskutečně drahý. Jo, to je jako, jestli tady jeden z kilo předního stojí, já nevím, 150, 200 stovky za kilo, tak to telecí bude minimálně jednou tak dražší. Jo. Můj názor, nevím přesně, ale vycházím z toho, že samozřejmě všechno, co je malinkatý nebo mladionkatý, tak je daleko dražší. Tak, vrátíme se k našim obyčejným párkům, kterým se za nás říkávalo telecí. Telecí z toho důvodu, protože je tam opravdu maso kvalitní. Koukněte, co tady mám připravený já. Tohle to je hovězí přední výrobní. Je to opravdu jakoby fakt kvalitní hovězí maso. K tomu mám tady udělaný vepřový vejřez. Já jsem počítal, když jsem si připravoval recept, protože samozřejmě ho mám na velký kůtr, tak jsem to všechno dělil a vyšlo mi na 10 kg nebo necelých, těsně pod 10 kg v syrovém stavu, že mám tady 2 kg 70 hovězího výřezu. Tady mám 4 kg vepřového výřezu. Jo, je to prostě bůček, prostě ořez, jo, sádlo, maso, prostě všechno, prostě výřez, jo. Samozřejmě bez kůže. Takže 2 kg 70 a 4 kg. K tomu budu potřebovat necelý 3 litry vody. Tu jsem teď vyndal z mrazáku, jo, vidíte, jak je to orošený. To samé samozřejmě s tím masem, to maso je taky hluboce podchlazený. Další vodu ještě v lednici mám, abych ji zbytečně neměl na teple. Jinak budeme potřebovat mouku. Na toto množství tady mám 0,3 kg hladké mouky. Samozřejmě pragandu, jak jinak, chceme mít párky růžový, že jo. Opět 20 gramů na 1 kg masa. Masa ne na kompletní výrobek, ale prostě na to maso. No a trošku muškátového květu, pepře a papriky. Paprika stačí jeden takhle celý balíček, to by mělo být akorát. Budeme to kutrovat na tomto kutru. Samozřejmě všechno se mi to tam naraz nevejde, takže vám ukážu prostě jenom kousek prostě, tady to zase budu vysypávat a prostě dělat to do nekonečna, dokud to nebudu mít hotový. Takže já si to tady seštelu, tak jak potřebuji, mít všechno po ruce, jo, a hned vám ukážu, jak udělám jeden kousíček a v zápětí vlastně to vysypu a budu takhle pokračovat dál, což už být vlastně nemusíte. Jo, takže já si to tady sesumím, abych měl všechno správně po ruce a hned na to jdeme. Tak, protože ten kutr bude dávat hodně krabálu, tak vám vlastně řeknu dopředu, co budu dělat a potom vlastně beze slov už jenom ukázka, prostě, jak se to kutruje. Takže začnu hovězím masem. Jo, ono se na toho moc nevejde. Tam prostě nějaký hovězí maso. Jak jsem říkal, je podchlazený. Jo, a teď to tam bylo slyšet, jak tam úplně padnul kus ledu. Tak, asi bude stačit. Sůl mám už naváženou, tak tam od voka takhle něco prostě dáme. Jo, to se bude rozdělovat po celým. Dám tam rovnou i trošičku papriky.
ono by se to také úplně správně dělat nemělo, ta paprika by tam neměla i na začátku, jo. Ale v tom našem malém množství je to úplně jedno, to mi věřte. Tak, zavřu. Začnu kulturovat a uvidíme, jak se nám to tam bude pohybovat. Podle toho budeme přidávat vodu a potom i mouku. A když to, tak ještě zkusíme i kus toho vepřového do toho vrazit. Muškátový květ a pepř tam teď dávat nebudu. Dnes si tam potom dám nakonec, až vlastně to budu potom míchat všechno najednou, že jo? Protože ono neodhadnete, jestli tam dáte do tohohle kutru tolik a do tamtoho kutru zase tolik, takže prostě to dám až potom najednou. Jo? Tak já to zapínám a jdeme na to. Ono to bude trošičku skákat, tak to budeme trošičku držet. Tak, když si nám ještě přidáme trošičku té mouky. No, vidíte, jaký to dílo pěkný je. Víme, že se na tom bude točit, já jsem na to možná dal trošičku víc. Tak. No, a máme to. Takže také to dílo vypadá na ty párky. Jo. To si vysypu a budu pokračovat po dalších várkách. A až to budu mít, tak vám zase řeknu. A ještě tady mám takovej plán zkusit udělat pár párků se sýrem. Takže bude to taková premiéra. To jsem tady v těch domácích podmínkách ještě nikdy nedělal. Takže to zkusíme, uvidíme. Jo? Takže maso mám vykutrovaný, koukněte, jak to vypadá. Jo, samozřejmě je vidět, že tady je třeba méně papriky, tady je trošičku víc, jo, tady taky ještě víc možná. Je to tím, že prostě opravdu se to nedá odhadnout po takhle malinkatých kousíčkách, kolik tam to dát, proto to ještě stejně budu míchat tady. Tak a proč to budu míchat tady, tak jak jsem říkal, dám tam i ten muškátový květ, takže trošičku žádný divočiny, prostě jenom tak zlehka, jo. On je smrdlavej, že jo? Nebo vonavej, abych to řekl jinak. Takže nepřehnat to. Tak. A pepře, samozřejmě, kdo jak to má rád, jo. I když já mám opravdu hodně rád, jakoby, ostřejší jídla,
tak, protože toto se jedná o párky, tak tam ten pepř bude jenom takový symbolický. Jo, nebude to prostě žádná divočina. Jo, a dost. Normálně bych tam asi ten pitlík vysypal celý, ale protože jsou to párky, tak prostě, aby to bylo takový jemnější. No. Dobrý, takže teď to tak prostě takhle vezmu, tak to celý prostě zamíchám dohromady, jo, pak půjdeme narážet. Takže u toho samozřejmě budete. Jinak, co se týká střev, tak narážet se bude do vepřových střev, tenkých vepřových, plus teda já tam ještě si dám pár stůnek, to jsou ovčí střívka, prostě budou ty párky tenčí, ale správně by to mělo být v těch vepřových, jo, protože ty telecí párky, nebo ty obyčejní, se prostě do vepřových střev dávají. Já si udělám ještě takový bonus, že tam prostě přidám ty, nebo že kus, ne všechno, na kousíček si dám do těch tenkých, a zrovna tak si tam budu dávat i sýr. No, tady už jsem zkoušel, jak si ho tam budu dávat na ty kousíčky. Tak, jídlo mám vymíchaný, už jsem si to zkoušel i narazit. Tady podívejte, mám tady 4 párečky už připravený, jo, takhle to bude vypadat. Původně jsem se bál, že to nebudu moc dělat přes narážku na jaternice, nakonec se to podařilo, je to docela řídký, to prostě páreček. Myslel jsem si, že to budu muset hodit přes ruční mašinku, zapalí pánu, že to dopadlo tak, jak dopadlo. Takže koukněte, jo, jenom taková rychlá ukázka. Nasuneme střívko, že jo. Na konci uděláme uzlíček. Jdeme narážet. Chce toho opadu sílu zabrát a jdeme. Nebudeme to narážet úplně jakoby moc, aby to nebylo moc pevný, protože to ještě budeme zkracovat o ty závitky. Tak, dáme uzlíček, vyhodíme tady z té kamery, tak, jo, a budeme klasicky motat párečky, hele, také si to zmáčknu to dílo, jo, tak já obtočím, jo, udělám si, jak dlouhý ty párky chci, jo, lepší, když budou přibližně stejně velký, že jo, takže asi tak. Takže já si tady budu narážet a až se budu blížit za půlku, tak ještě tam narazím do strunek a přimíchám tam ten sýr, jak jsem říkal, že budu dělat ještě zkoušet jakoby párky se sýrem. Budete u toho, nebojte. Takže jsme v narážení za půlkou. Tady jsme si udělali do vepřových střev, tadyhle do strunek. A teď ještě mi tady zbylo kousíček toho prátu, tak tam také dáme ten sýr, dám ho tam všechen, když už, tak už. Ale normálně bych ho tam tolik nedával, ale prostě, když chtějí prostě sýrový, tak ať mají sýrový. Jo? Takže teď se to prostě samozřejmě zamíchá, narazí úplně stejně do sebe jako předtím a bude to udít úplně společně, takže to je jenom taková malá vsuvka. To, kdyby jsem řekl a neukazoval, tak se to pochopili všichni stejně. Tak, koukněte se na to. Párečky jsou naražený. Tam vzadu jsem nechal ty větší, bo ty v tom vepřovém střívku. Tohle to je špatně, vidíte, také tam ten tancoul. Dneska motala manželka místo Elišky. Jo, vepředu jsme nechali ty to skopovým střívku. Takže zavíráme udírnu. Udít budeme pochopitelně jak jinak než břízou. Udírna už je vyhřátá. To pro ty, který třeba na mě koukají poprvé. Tak doufám, že že ne naposled. Jo, takže je třeba nechat udírnu pěkně rozehřát, aby vyschla. Vytla pořádný tah. Tak,
A co teď se bude dít s tím výrobkem? Máme ho samozřejmě, ty střívka jsou mokrý, to je jasná věc. Takže budeme potřeba nechat voschnout a pořádně zaudit. Jo, teď jsem přiložil a podívejte, jak už tam stoupá ten kouř. Co se týká teploty, tak tady je to v celku tak nějak, ne že by vyloženě úplně jedno, protože budeme ty párky samozřejmě dovařovat, ale je potřeba tam držet maximum těch, no 70 si myslím, že už je jako až moc, jo, nebo prostě do těch 65, aby jsme to prostě krásně obarvili ten výrobek. Já ještě teď jsem vlastně, chtěl jsem možná dělat samostatný video, ale spojím to s tím jedním a ještě budu do hodiny strkat holubata. Takže já si po ně skočím a hned jak je tady budu mít, tak vám zase řeknu k tomu trošičku víc. Takže tady jsou ty holubata, koukněte na to. Mám jich tady 8. Jediné, co jsem s nima udělal, že jsem je kuchyňskou solí přes noc nasolil. Jo, nic víc s tím prostě vymýšlet nebudu. Jo, stačím to takhle k těm párkům a samozřejmě párečky budu asi vyndávat dřív než ty holubátka, takže ty tam potom ještě budu dodělávat. Jo. Takže. Udíle nám krásně kouří. Tak to tam takhle strčím. Porovnám, aby se nám to nedotýkalo. Pokud možno. Jo, to samé samozřejmě i s těma párkama, aby byly pěkně rozložený, aby se nedotýkaly, aby na sobě také nebyly nalepený. Tak, bezva. Super. Zavíráme, jdeme udět. Máme za sebou hodinu uzení. Vidíte, že teplota úplně super. Před chvilinkou jsem se zadíval a párečky už krásně chytají barvičku. Je to nádhera. No, trošičku jsem nechal před chvilinkou vyvětrat, aby jsem se vůbec přes ten kouř mohl. Holubátka, ty jsou skoro pořád stejný. Jo, i když už tady jde, ale jo, dobrý je to. Jo. Tak a já teď musím odejít. Teď musím předávat, jinak jo, tady krásně vidím, ale koukněte na to, ten sýr, jo. Bezva. Sýr si objednala manželka. Vidíte, tak chutná. No jo, no. Protože jsou zvyklí lidi na ty, nevím, jak to mám říct slušně, to, co se koupí v obchodě, že jo. A tím pádem neznají tu pořádnou chuť, jo. Proto, aby to měli dobrý, tak si to nahrazujou něčím jiným, jako je třeba ten sýr, jo. Tak to prostě je, no. Ale když budete dělat párky podle mě, tak jako budete spokojený, jo. Říkám tohleto, i když teď koukáme zrovna na ty, parky, co jsou ve strunkách, v ovčích střívkách, tak i ty, co jsou tadyhle, normálně ve vepřovém střívku, tak jak to má být, tak to taky vypadá hezky. Hlavně, tam jde hlavně o tu chuť, že jo. Tak, a protože já teď musím odejít, tak budu předávat žezlo manželce, která u toho bude sedět, bude to hlídat, bude přikládat, tak jsou to i její párky, tak snad to zvládne, no. Držte jí palce. Tak, Eliška s manželkou udělí, já jsem se vrátil a koukejte na to, jak to krásně vypadá, jak je to krásně červený. Takže, teď vezmu tyhle ty tenký,
dáme do burtaru, kde je dovařím. A až to budu hotový, tak až potom půjdu na tyhle ty v tom vepřovém střívku, kdy jsou trošičku silnější, tak je tady ještě malinko nechám. Takže, já vezmu si kameru, já to bafnu, vezmu vedle hodně na rohu asi. Tak, mě to za mnou zavřete. Čup. No, půjde také na sluníčku, jak to vypadá. Super. Co nádhera. Já si myslím, tak a jdeme do vody. Tak, Liška se někam zekude, tady je polonaha. Pojď sem, tak je to drž tady, do židnu. Tak. Teplota je tam 80 stupňů. Takže tak, jak to má vejít. Máme tam ten zbytek. Tak. Tak a chvilinku to tam prostě necháme. Tomu stačí opravdu tak 20 minutek. A budeme to zase schlazovat. No, takže také to mám připravený na těch 80 stupňů. 20 minut, tak to tam necháme. A budeme schlazovat. Už můžeme rovnou baštit. Takže, pánečky dovařujem. Respektive už jsou dovařený. Koukněte, máme tady nějakých 81, teď je 82 stupňů to skočilo. Jo, a máme to tam 20 minut, takže to je úplně ideální stav, nemá cenu ani dávat teploměr nebo točidlo prostě dovnitř do párku, tak je to v pořádku, jo. 20 minutek bohatě stačí, jo, je to tenký střívko, má v průměru 2 cm, to je vyhřátý během chvilinky a 10 minut tam určitě ta teplota správná byla. Takže teď už jenom budu párečky brát a budu je rychle schazovat. Také to vezmu jednou rukou, což není dobře. Mám kameru. Jo, také to vezmu. Tak se to najednou nabalilo, kdybych to chtěl, jak to udělat. Tak. Také to fláknu do studené vody, jako každý jiný výrobek. Všichni už znáte. Už jsem vám to všem ukazoval. Tam s tím. Teda. Tak, teď nevím jak. Takhle, tak. Ani nevím, jestli na té kameře něco je vidět. Snad jo. Tak. Mám to všechno. Voda je ze studny. Krásně studená. Pitná samozřejmě, to máme dělaný rozbor. Tak, také se to vychladí. A můžeme baštit. Tak, já teď dojdu do udírny. Zkontroluju tam párky, co jsou v tom vepřovém střívku a proto se rozhodnu, jestli už dovařovat nebo ještě je tam chvilinku nechat. Tak, párky ve skopovém střívku už jsou ve vodě studené, jak jsem říkal, půjdu se podívat na ty v tom vepřovém střívku. Vlastně máme přilepený střívko, to já to koukám. Tak, jo, bezva,
Ještě to tady chvilinku nechám. Přeci jenom je to tlustější kalibr. Co tady ten? Houbátka. Jsou ještě světlý. Na ně zasvítí sluníčko, tak je to na té kameře úplně celý bílý. To je jenom optický klam. Ještě vezmu tady ve stínu. Tak je to podobný, ale je to trošičku lepší. Jo? Tak bezva. Takže zhruba tak za 15-20 minut budu tyhle ty párky zase dát dovařit. Postup naprosto stejný, akorát v té vodě, v tom burtaru, ty párky, ty v tom střívku vepřovým, nechám o 5-10 minut díl, jak to úplně stejný, takže tím vás už nebudu zatěžovat. Takže je tady den D, jak se říká, ochutnávka. Ečka si udělal z párečku pekador, tak šup. Jamka, viď? Ukaž mi také na kameru. Jestli to tam bude dobře vidět, jak vypadá. Já myslím, že jo. Dobrý. To je supervej. Každý ho maminka teď hodně ohřála a ono pak z něho kape. Jo, to jako samozřejmě nemůže se párek vařit, aby bublala voda. To je nesmysl, že jo. Jo, tak. No. No, a tady má ještě Eliška hloubka, tak ochutnej, plní si tvojí oblíbenou nožičku, křidílko, viď? Tak. To je výborný. No, to je jasná věc. Hloubek, to je to nejlepší, co může být. Maďonka tý libový, fakt dobrý. Bezva. Tak jo, takže já předpokládám, že návod na obyčejné nebo telecí, chcete-li, párky se vám líbil. Měl by se dávat opravdu do těch vepřových střev. Tady my jsme dali i do těch skopových, to už se vám vysvětlovalo, že to prostě bylo jenom tak na zkoušku tady pro holky moje. A co se týká tadyhle hloubátka, no tam prostě, tam vůbec není co řešit, no to je prostě delikatesa, to je prostě samo o sobě prostě exkluzivita sama, že jo, tak bez vám. Tak jo, tak se mějte, moc mě těšilo a zase u dalšího videa se budeme těšit.